inženýr Jiří Hanzelka, inženýr Miroslav Zikmund. Přátelé na život a na smrt. Přátelství buď já, nebo není. Takže vyrazit na takovouhle cestu a neznat jeden druhého, nevěřit jeden druhému, to by nemělo prostě vůbec smysl. Mirek je, já bych řekl, pardál, já jsem medvěd. Jestli je to přesná charakteristika. Jurka teďka řekl dvě slova, která jsem od něho ještě nikdy neslyšel. Pardál a medvěd. Já nevím s tím pardálem. Pardál je prostě s těma tesáky, to je dravec, to je šelma. Já nevím, jestli jsi mě někdy viděl jako šelmu, že bych byl... A taky si neumím představit... Medvěd není žádný krtký zvířátko. To taky jo, no dobře, tak medvěd, ale přece jenom já bych tu charakteristiku možná trošičku pozměnil. A sice tak, že Jirka byl nadán něčím, co já jsem neměl vlastností. To byla schopnost vyjednávat, když šlo do tvého. Když jsme třeba před začátkem cesty vyjednávali s guvernérem tehdejší České národní banky, Československé národní banky, nebo se spoustou úředníků na nejrůznějších ministerstvech, tak jsem vždycky říkal, hele Juro, ty máš slovo. Takže on dokázal formulovat myšlenku, měl ještě schopnost navíc, a má to dodnes, vlídností, přesvědčivostí, takovou svou výřečností. Všimněte si ho, že on na rozdíl ode mě vůbec negestikuluje. Má pořád také ty ručičky pěkně sklopené, možná, že si dá občas na koleno. A já bez rukou jsem nemožný. Takže on působil daleko sugestivněji, když jsme seděli tváří v tvář všelijakým ministrům, generálním ředitelům a podobně, že? A to jsem vždycky tak jako postrčil, nebo v tom. A on už to věděl, že teďka mám slovo já. Všimli jste si, že se nám s nás mluví o tom druhém než o sobě. Mirek řekl, co si myslí o mně, ale o sobě ne, musím to říct za něj. Je pravda, že já jsem nikdy neměl schopnost tak systematické, soustředěné práce na tom, co je třeba uchovat. Ve smyslu archivářství, ve smyslu například deníky. Já bych nikdy přišel na nápad psát si na cestě tak podrobné deníky, jak já jsem se to učil od Mirka. A to je dneska už se to neučím, já to nedělám. Tenhle ten smysl pro systematičnost a pro detail, ten, myslím, nesmírně obohatil cokoliv jsme vydali jako společnou práci s rukou. Tak už dal si ruku, to by bylo jako moc takového vyfalování. To je fakt. Ano, já to beru jako růži. Neubejte Děkuji za růži. Ale víte, na Jirkovi mě ještě... Pardále, medvěde. Dva jedinci na cestě nemůžou být prostě, aby to byl negativ a pozitiv, aby se jeden druhým obtiskl tak si do povědomí. Ale takové nejčastější zpočátku konflikty byly, a to byly konflikty, když jsme seděli nad rukopisy. Jeden druhému jsme byli vlastně prvními čtenáři a zároveň cenzory, dá se říct. Nebo kritiky, lépe řečeno, cenzura to není zrovna nejpěknější slovo. A tam jsme dbali na to, aby ten rukopis odešel buď do redakce, do rozhlasu nebo do novin, tak, aby nemusel na tom žádný redaktor měnit ani čárku. Víte, člověk neví nikdy přesně, jestli je v tom nebezpečí skutečně nebo není. Většinou to může posoudit až když to má za sebou. Když jsme třeba jeli po rozbité habešské silnici a začali na nás banditi pálit, to byli pořád ještě marodéři z italsko-habešské války, měli jenom ty předovky ládovací z konce minulého století a živili se tím, že přepadali kamiony, nebo když se tam výjimečně objevil osobní vůz. A samozřejmě to dopadalo s posádkama dost špatně. My jsme měli na vybranou, buď to pálit taky, měli jsme připravenou pušku, měli jsme odjištěné 2 pistole, každý jednu, mohli jsme taky zastavit a střílet na ně. Ale určitě jich bylo víc než nás, takže jsem šlápl na plyn
a naplno, kopec, nekopec, díra, nedíra, prostě maximální možnou rychlostí jsem se snažil dostat nás z tohoto území. No, dopadlo to dobře, netrefili ani vůz, je tam jenom jedna díra, to vlastně bylo taky bleskový dobrodružství, protože když už bylo tohle území nebezpečně za náma, tak jsme uklízeli zbraně za jízdy a Mirek chtěl zasunout svoji 6,35 do futrálu, tak jsem ho upozornil, že má v hlavní ještě jeden náboj. Říkal, tam žádný není, podívej se a zmačk to. A rána díra to prošlo kolem jeho kolena do skřínky, ve které samozřejmě filtry k aparátům a spousta drobností, to tam byla jedna mela. Prorazilo to i zadní stěnu té skřínky a zarazilo se to o nádrž s benzínem, kterou měla Tatra vpředu. Tam byl jenom důlek, ale ne díra. A to bylo to štěstí. Toto jsou unikátní barevné záběry od našich cestovatelů. Byly objeveny v souvislosti s přípravou našeho pořadu. Je to tedy jejich premiéra. Já si vzpomínám například na situaci, kdy jsme přijeli do tehdy ještě belgického Konga a pochopitelně jsme chtěli, abychom měli v záběrech takové ty exoty, jako jsou třeba lvy, hroši, žirafy a podobně. Že přijeli jsme k říčce Ručuru a doprovázel nás naštěstí tehdy jaksi správce nebo velitel té oblasti, to byl Národní park, byl to Belgičan, Hubert se jmenoval, Jurko, asi se nemýlím, že Hubert. A teď jsme měli připravenou filmovou kameru, fotoaparát a teď jsme takové ty tůňce, kde jsme viděli hrochy, pomaličku, polevoučku se blížili a v tom jeden z těch hrochů vyrazil jak gejzír úplně. Já jsem si do té doby vždycky představoval, že hroch je takové neohrabané zvíře, které má krátké paprčky, velikánské tělo a že to neumí ani běhat pořádně. Chyba lávky. Jirka tehdy udělal světový rekord, podle mě. Myslím, že by nebyl ani Nurmi, ani možná Emil Zátopek nebyl docílit takového času, jako on tehdy. Vzal nohy na ramena, což je přirozená, udělal by to každý. A v tom ten major Iber vyběhl proti tomu útočícímu hrochu, rozpřáhl ruce a co si zařval francouzsky. A potom, ten hroch rozuměl. Ten hroch tomu naštěstí rozuměl. Já jsem v té situaci, to mě potom Jirka říkal, a máš to, jak mě honil, filmoval jsi to? Vůbec mě ani nenapadlo, protože jsem samozřejmě utíkal taky. Ale ten major Iber potom říkal, to nejhorší, co můžete udělat, ukázat zvířeti záda. Znal na rozdíl od nás dvou, kteří jsme byli vlastně benjamínci, začátečníci, že on znal psychiku té africké zvěře, tak nám tedy dá veliké ponaučení v tom, že člověk musí se otočit a na toho hrocha útočícího sám zaútočit. To bylo takové letvé náhodné setkání. Poslední cestou jsme potkali Masajku. Zajímavou, typicky oblečenou, typicky vyzdobenou, s nákladem na hlavě. Vytáhli jsme fotografické aparáty a chtěli jsme udělat obrázek. Na neštěstí jsme se jí nezeptali, jestli smíme, což byl náš dobrý zvyk ve většině ostatních případů. No, netušili jsme, jakou zbraň na nás vytáhne. Najednou měla velkou těžkou láhev a už se chystala hodit na hlavu nebo na ty aparáty, ale na poslední chvíli si zřejmě uvážila, že přece jenom láhev je dost velký poklad na to, aby se zbytečně ničil, a tak zadržela a zůstala jenom u té hrozby. Víte, my často dostáváme otázky, třeba když potom divák v kině vidí, dejme tomu, jsme natáčeli Zrození sopky na břehu jezera Kivu, tak říkali, a to jste se nebáli tam jít? Prostě v té situaci, a to já myslím, že udělal každý, popadne kameru, zrodila se tady, nebo rodí se sopka, nám to prostě bouchlo za zády, tak jsme popadli kamery a připojili jsme se tedy k takové malé expedici v doprovodu budoucího velikého významného vulkanologa Tazjeva, který vlastně byl tedy taky začátečník, pak se z něj vyklubal jeden z největších znalců
vulkanologie, tak jsme prostě v takové situaci žádné riziko prostě neodměří. Popadne kameru a teď prostě z toho musíš, to je tvoje povinnost, ty musíš ten dokument udělat. Hotovo. Ohlušující sykot, fontány páry, ještě blíž. Kusy stuhlé lávy visí na stromech jako skamenělá ptačí hnízda. Místy ještě dohořívají kořeny stromů. Pokračujeme v cestě sami, až se před námi noří nově zrozená sopka. Přes ještě žhavou lávu se dostáváme na vzdálenost 200 metrů od vulkánu. V té situaci prostě jsme byli šťastní a taky jsme s těmi Belgičany jsme dokonce potom, oni vzali sebou prozíravě láhev šampaňského, tak jsme ji potom o půlnoci s kulisou, kterou prostě dodnes nikdo z nás, ani Jirka, ani nemůžeme zapomenout, jsme pokřtili tu sopku jménem Vovokvapity, což bylo jméno místního jakýhosi obyvatele a ta druhá polovička toho jména byla jakási louže nebo rybníček, kde kdysi ta sopka byla. A jak to bylo s fotografováním na mostě u Viktorijinných vodopádů? Když jste přímo na té konstrukci mostu, tak to je mřížový, kde každá ta nitka, kterou člověk vidí jako nitku ze břehu, je pořádný plát betonu, široký metr nebo půl druhého. To je úplně jedno, jestli pod ním jsou 2 metry nebo 200 metrů. Ten beton je pevný a je široký a dá se tam chodit po 2. Já jsem pro jistotu chodil po 4, takže to nic nebezpečného nebylo. V takové situaci je jediná důležitá věc nepospíchat, nezakopnout, nedopustit nějakou mimořádnost, ale jinak to je v podstatě procházka. No, vidíte, teďka to Jirka vypráví, jako by vůbec o nic nešlo. Já tam stál na té vozovce, jak pak ne, moc šlo. To je hloubka těch 111 metrů, čili to je výška, ještě dokonce o něco víc, než je výška svatého Bartoloměje na Plzeňském náměstí. Od té tříště vodní je tam všecko mokré. Teď, když jsem se přehnul přes to zábradlí té vozovky, tak jsem viděl, jak se to lesklo úplně. A teď jsem si představil, ten Jirka, když tam leze, tak teď měl ještě fotoaparát s řemínkem kolem krku, tak stačí, aby někde uklouzla mu ruka. A jak teďka vypráví, jako by vůbec o nic nešlo, tak prostě tam mohl do toho Zambezi spadnout jako zralá hruška a konec. Co by bylo bývalo? Já dám Birkovi za pravdu, kdybych já byl na jeho místě a viděl jeho pod tím mostem, tak bych se o něj taky bál, samozřejmě. Protože to vypadalo to divoce. Bylo to divoké taky. Však taky, když se potom dolezl zpátky, vylezl si nahoru, tak jsem ti pěkně vynadal, protože jsem měl do tebe strach. Ale to už jsme v jihoamerických kordiliérách. To byl takový výjezd z Brodu, dost namáhavý, s velkým sklonem, takže to na 1.8 vytáhla a najednou hradba z kamení. A za ní pár indiánů a měli pušky. No tak to byl jasný přepad. Tak jsme měli na vybranou vytáhnout pistole, začít střílet. Nějakou bychom asi dostali taky. Já jsem si vzpomněl na staré dobré heslo lepší drzé čelo než poplužní dvůr. Byl jsem v šortkách, v lehké košili, na voze na reflektoru žeredička, na jedné vlajka Československa, na druhé ta s tím zlatým ozubeným kolem, vlajka autoklubu, která vypadala taky trošku jako královská korunka. Tak jsem na tohle vsadil všecko, vylez jsem z vozu, strčil ruce do kapes a pak jsem vykřik odklidit. Nerozuměli, jenom tónu rozuměli. Ten byl velice pánovitý. Odložili pušky a začali rychle rozhrábávat tu hráz. Odklidili kameny, já jsem se dal do vozu a upalovali jsme, co nám kola stačily, protože jsme nevěděli, jak dlouho tahle drzost bude působit. Víte, ono nestačí jenom znát
dopředu tradice, zvyky, to se dá lecos naučit, přečíst. Ale pak přijdete do situace, kdy najednou si musíte poradit bez ohledu na to. Byli jsme mezi lovci lebek, napsali jsme o tom celou knížku, ale já si velice přesně vzpomínám, byli jsme druhý den v takové té heji. Heja je bambusová chatrč, která se dělí na mužské a ženské oddělení. A měli jsme sebou sice tlumočníka, který překládal z naší španělštiny do šuárštiny. A teď jsme druhý den filmovali a najednou jsme skončili natáčení. Měli jsme 35 cinefonku a k tomu normální dřevěný stativ s těmi stavicími hlavami. Dokončili jsme jaksi sekvenci a Jirka tehdy povolil ty šrouby a spustil stativ. A teď jsme se rozhlédli a v těch očích těch šuárských indiánů jsme jenom viděli zděšení. Snad na dokreslení je zapotřebí říct, že to byli indiáni, kteří byli známi tím, že zmenšovali lidské hlavy na velikost pěsti. Toto je závěrečná fáze. Prudké dosušování rozpáleným říčním pískem. Vítěz ji musí provést o samotě, neozbrojen a daleko od domova. Teď ten okamžik, co teď, považují nás za nepřátele, kteří jim budou chtít konkurovat. Za šamany. A tehdy Jirka najednou z ničeho nic, ten stativ, možná jsem zapomněl to podstatné, když ten stativ byl poloviční, zvedl ho z rukou, jak si do výška, teď oni zírali. Žádná díra nebyla v zemi, poloviční stativ, tak ho napadla spásná myšlenka. Vytáhl znova ty nohy, upevnil to a teď vzal toho náčelníka za ruku a takovým tím, skoro jako malé děcko, když dovedete k nějaké hračce, dovedl zpátky a říkal, hele, zkus si to taky. A vzal ho za ruku, pootoč to jeden po druhým a v tu ránu jsme byli jejich. Prostě snad pohotovostí a pochopili, že nejsme žádní šamani. Ambuša popadal stativ a šel do ekinturu, to je ta ženská část, kde měl 4 ženy. Podle jejich zákona to je pravidlo. A teď šel od jedné ženy ke druhé a každý se chlubil, že umí taky kouzlit s tím stativem jako my. Já si vzpomínám, když jsme dojeli k těm nádherným vodopádům Iguazu na pomezí Brazílie a Argentíny. Bylo to znovu pár dní před Štědrým dnem, ty si slavili jako vždycky svoje narozeniny ježíškovské a já tam tehdy dostal dopis, který mě velice zarmoutil. Umřela mě babička 2 měsíce předtím, tak dlouho tam ten dopis šel. A já z takové té desperace, teďka jsem prostě říkal, byl jsem toho plný. Babičku jsem měl strašně rád, byl to jediný můj prarodič. Já jsem prostě chtěl z toho prostředí nějak utéct, zmizet. A tak jsem hupnul do vody, do té řeky Iguazu a plaval jsem z Argentíny do Brazílie. A teprve, když jsem běžel po druhém břehu, byla to řeka velice široká, rychlá, tak mě odnesla asi 2 kilometry po proudu, tak jsem zase doběhl pěšky a v tom vidím Jirku v Argentíně a ten na mě takhle mává, křičí, nevracej se zpátky, nadává mě tam. A já netušil, že tam ta řeka je plná piraní. Víte dobře, co to dělá? Piraně prostě během několika minut člověka dokážou ohledat na kostru. Takže Jirka nejdřív mě vynadal z toho druhého břehu a potom poslal pro mě převozníka, který mě dovezl zpátky do té Argentíny. A teď teda můžeme diskutovat. Byl to hazard, byla to jenom ta hloupost moje. To byla jenom pitomost. Pitomost, tak. To je stará zkušenost, že třeba když gaučové převádějí stádo přes řeku, tak mají pravidelný zvyk, že vyberou nejslabší nebo nemocný kus, ten pobodají tak, aby hodně krvácel a pustí ho do vody. Ten raněný kus plave po proudu a naláká na sebe všechny piraní z okolí a potom teprve pustí to stádo přes řeku. To bylo v jihovýchodním Ekvadoru, když jsme si chystali k lovcům lebek. Do posledního místa, tam jsme se ještě mohli dostat automobilem, lítal z území lovců lebek jediný aeroplán z celé té oblasti.
to byl v podstatě, celá tahle letecká společnost byl jeden trvale opilý pilot, který byl pod párou, když šel do letadla, když letěl i když přistál. Prostě armádní pilot, kterého vyhodila armáda pro alkohol. Už od samého počátku bylo jasné, že to nebude moc bezpečné lítání. Ale co nám zbývalo? Buď to 14 dní v sedle, v horské džungli, po krkolomných pěšinách a v brodech, anebo tohle letadlo, které těch 14 dní zredukuje na 2-3 hodiny. Sotva jsme vystoupali tak 200-300 metrů na tu horskou džungli, tak najednou se zastavil motor, vrtule zůstala stát. Nic lepšího mě nenapadlo, než zařvat tady nádrž, kohout. Když startoval, tak jak byl pod vlivem alkoholu, tak sáhnul vedle. Místo, aby otevřel kohout hlavní nádrže, tak otevřel rezervní. Na poslední chvíli sáhnul na správný kohout, jak otevřel ho a těsně na tou džungli to vybral zase na bezpečnou výšku. Po tom pobytu u lovců nás odvezl tenhle pilot, protože jiný nebyl. Nás odvedl zpátky do Šaméry k vozu, ale než jsme tohle území opustili, tak jsme se zařekli s Mirkem, že aspoň jeden z nás před druhou cestou, před asijskou cestou, absolvuje poctivě kurz lítání motorového i bezmotorového a nazbírá tolik zkušeností, kolik se dá, abychom takovéhle situaci byli schopni zabránit, kdyby k ní kdykoliv v budoucnosti došlo. Ty nejkritičtější nejsou právě tyhle dramatické chvíle. Tam se člověk i při mělčím vztahu nějak vzepne k tomu chování nebo jednání skutečně přátelskému, sebezáchovnému a na záchranu toho druhého. Prostě jsou situace, kde člověk jedná tak, jak se jednat má. Já si myslím, že kritičtější pro přátelství a těžší zkoušky jsou ty všední, ty stereotypní, kdy jsou podmínky nezrovna nejpříznivější, je třeba zvládnout spoustu práce, nějaký rozdělit, nějaký zvládnout. A tam myslím, že jsme měli s Mirkem jedno velké štěstí. Já jsem do dneška přesvědčen, že to naše přátelství vydrželo tak dlouho, protože nás vázala práce. Tolerance, já myslím, že je klíč k dlouhodobé spolupráci, nejenom v oboru cestovatelství, to je vůbec prostě klíč k vzájemným, dneska se tomu říká učení, mezilidské vztahy, ale právě v situacích, kdy jde prostě česky řečeno o kejhák, tak tam se asi ukazuje, jestli to přátelství je anebo není. Jestli se má porozumět smyslu tolerance, tak je třeba vědět, že vytlučené zuby, monokl, rozmlácený dům a rozbité město nebo atomová bomba, že mají společného jmenovatele. Absolutní nedostatek tolerance. Potřeba vnutit svou vůli těm, kteří ji nechtějí přijmout. A dostáváme se od tolerance k protikladu, a to je násilí. A je, myslím, odpuste, že teď jdu do šířky, ale myslím, že je nejvyšší čas, aby na konci 20. století se začalo trošku víc nejenom mluvit o toleranci, ale taky hledat její meze a její potřebu.